Neříkej to tátovi, vole. 3, 2, 1, break it down. Takže čus lidi, já vás zdravím u dalšího videjka. Tohle videjko natáčíme na streamu, kde jsem tady se svýma felákama, kamarádama, přátelama, prostě to je jedno. A já vás zdravím u tohodle sladit. To je nový název pro můj Reddit, který budeme natáčet. Je to z toho důvodu, že já jsem cukr a jako teď to je Reddit, takže jako sladit. A jako můžete sladit jako třeba v oblečení nebo tak, takže se nám to zdálo vtipný. No nic, ale pojďme se pomalu, ale jistě vrhnout na můj sladit. Jak jenom, OK, jak jsem říkal, natáčíme to na streamu, takže určitě choďte na mý streamy a posílejte věci na Reddit. Odkaz na můj Reddit najdete v popisku, odkaz na můj Reddit najdete v úplně všude prostě. A pokud chcete, aby jsem reagoval na vaše fanarty nebo na něco, co jste vytvořili, nakreslili, udělali, běžte na můj Discord, jděte na můj Discord server, který jsme založili, prosím vás, Discord server, máme tam přesně růmky i na různé věci. Tam můžete posílat fanarty a budu na ně reagovat taky, takže určitě to posílejte tam. Stejně tak jako vaše PC setupy, no a my jdeme nasladit. Mám tady jeden, který jsem řekl Bobině, aby mi sem poslala, to je moderátorka, takže pojďme se na to podívat. Takže právě jsem si prdl. Tadyže, to nebyl prd. Jakoby to je přesně, tejto je přesně můj výraz, když zjistíš, že to fakt jako už chápeš. Že ti to jako nedochází, jakože haha, humor, ale naprosto chápu a někdo z modu mi vypnul písničky a to já nechci, asi chci poslouchat, stejně jdu do záznamu. Ale jakoby naprosto chápu tenhle výraz a naprosto chápu tej ten výraz. Tej ten výraz je spíš takovej jakože, holka, neříkej to tátovi, vole. To je spíš takový ten výraz, když tam má 12letou holku, ne? A neříkej to tátovi. To je přesně ono, vole. To je úplně ono, vůbec. Úplně na tu 12letou holku, ale nikomu to neříkej. To je přesně on jako. Nic, tohle jde pryč, ale jako v pohodě, ale jako v pohodě. Já si myslím, že tady dáme upvote. Ten je v pohodě. Tak, jdem se podívat na další, co tady máme. Už jsou starší, protože jsem dlouho Reddit nenatáčel, ani jsem nikomu neříkal, ať tam něco posílá. Teďkon ale chci Reddit natáčet. Takže, nikdo nic, já když přijdu nově k Cukimu do chatu. Kdybyste nevěděli, to jsou mý moderátoři, prosím pěkně. A vy si z toho možná děláte srandu, možná se vám to zdá vtipný, možná se to někomu nezdá vtipný, ale ono je to realitou prostě. Vy přijdete a napíšete, čau Cuky, co budeš dneska hrát? Moderátor, vole. Tak ty, tak. BUM! PERMA! A já pak, hej Bobino, co jsi to udělala? BUM! Cuky, máš permu! A pak, hej moderátoři, uklidně, PERMA! Takže takhle nějak to vypadá u mě na streamu. Jdeme dál. Cukyho většina chatů. Chovat se jako Pepega v chatu, aby tě nikdo neměl rád. Chovat se v chatu pěkně a udělat tu nejlepší komunitu na světě. Kámo, tady ti jenom upravím trošku procenta. Jo. Tady u toho spodního obrázku, jo. Ty u toho spodního obrázku je to tak 10%. Tady to je 90, vole. Takže jsi to úplně otočil. Úplně jsi to otočil, protože tady většina lidí sem přijde, že budu se chovat prostě jako dement, vole. A prostě tak to přesně je, oni přijdou a chovají se jak dementi s prominutím. A pak jsou tady ty, kteří chtějí mít krásnou komunitu, baví je to se tady bavit s lidma. A to je právě ta 10% část. Ale tu tady máme a máme ji rádi samozřejmě. Takže když se chceš přidat jako člověk do dobrý komunity, vítám tě u nás. Jdeme na další obrázek, co tady bude. Ale teď tomu dávám downvote, nebo já si nejsem jistý, dáme tomu downvote jenom proto, že to je naopak. Ale jinak to není špatný. Tady tomu musím dát upvote, protože to je úplně reálný. Ukaž. Tady slečna nakreslá fanart. Fanart, i tohle, prosím, foďte, posílejte na Discord. Jsem myslel, že jsem něco schodil. Posílejte na Discord. Ale velmi povedený fanart. Slečna taky velmi povedená, takže pro zavolám Davelovi, že tady máme jednu nabídku pro něj, ale musím říct, že hezký obrázek. Tak, myslím, že men s DNF merchem předběhl. The fuck? To fakt vypadá jak DNF, kámo. Jako ano, není to merch, ale má to jiný význam, než ten, co je jako DNF King, chápete? Ale to si budu muset s Mentem vyřídit, stejně tak jako to, že mi dluží kebab. Napsal jsem mu, hej, že Mente, kde je můj kebab? Odepsal mi? Tak se stav. Tak jsem mu napsal, ano, můžeme se domluvit na nějakým... Už neodepsal, vole. Kde je můj kebab? Můj kebab! Chtěl jsem vám natočit vlog, jak jedu k Mentovi pro kebab. No uvidíme, budeme ho muset donutit odpovědět, takhle to nejde. Nemůže mi takhle, vole, upírat můj kebab. Ale tady vůbec nebudu hodnotit radši, to nic. Když přijde host před 22. hodinou, rovná se děti, módi. To je true. Tady není co dodat. Tohle, kámo, přesně takhle si představuju Bobinu. Yes!
Přesně takhle si představuju Bobinu, ty vole, když přijde týpek do chatu, že čau lidi, jak se máte? A Bobina tam, ty aku vole, úplně připravená, chápeš? Tak to je přesně Bobina, vole. Takhle přesně vypadá Bobina, podle mě. Tak tomu dávám upvote, to je úplně jasný, to se mi líbí. Nešlo to lépe oříznout. Kdo neví, tak tady ten emote prostě nic nedělá. Tady ten emote volizuje toho druhýho. Takže oni prostě, oni to tam všichni kombinovali a volizovali se v chatu navzájem prostě. Takže naprosto chápu. To tady máme dál. Ježíš, ale tohle je hodně starý. Tohle je hodně starý. A teď to je pravda, choďte na streamy, jinak moje mýmy nepochopíte. Sorry jako. Ale tohle je true, tohle je true. Davix si jel prostě klidnej stream, úplně v klidu. My jsme tam za ním přišli a prostě, ale já nejsem tlpaslík. A já vám říkám, Davix jel 3 hodiny. 3 hodiny a furt řešil to, co je, ale já nejsem tlpaslík. 3 hodiny. Ale já nejsem tlpaslík. Jinak, kdo si to pamatuje, napište do komentářů, byl jsem tam nebo něco takovýhleho. Napište to do komentářů, dejte mi vědět, že jste tam byli. Tak, ale my se jdeme podívat na další. Díky, pane editor, people love. Já, když se moje klipy objeví v cukrovinkách, já teď nevím, jestli je to děsivý, anebo jako, podle mě je to hodně creepy, jestli se takhle tváří vždycky, když vidí cukrovinky a tam jenom ten klipa. To je prostě děsivý, ale OK, myslím si, že fajn, dostane upvote. Jak vidím Cukio, když přepíná scény na Kámo, legit, to není tak složitý. Legit, to není tak složitý, ty vole. Kliknu, vole, že hele. Vidíš. Jakoby, hele. Prostě kliknu, vole. Kámo, tady z toho chčiju, ale. Teď to je dobrý, teď to je ale... Teď to je nabitý. Že hej Cuky, koukni se, co jsem napsal. Dostanu moda. Bobina, vole. To je úplně přesný, ale. To je úplně přesný. Teď to je úplně, ale úplně přesný. Bobina je takový můj bodyguard. Stejně tak jako Czech Ninja, stejně tak jako všichni mý moderátoři, který tady jsou. Tak jsou mý bodyguardi. A prostě, Cuky, podívej se, co jsem napsal. Bum, vole, přijde tam ty vole nabušenej moderátora. Ani hovno, šum. Ale jest, tohle je fajn, tohle se mi fakt líbí. Padá hvězda, klasika. Přeju si, aby se děti neptali na jiné streamery. OK, teď to přesně chápu, protože to je takový to... Jak se má Mori? Kolik je Botmanovi? Nevíš, jestli si prdnul Mára na streamu? Tak úplně přesně takhle to vypadá, kámo. Prostě... Nepochopitelný otázky, úplně random. Takže teď to taky sedí, tady máš upvote. Jdeme se podívat na... Já jsem se takhle, ty vole! Děti se začnou dohadovat na streamu, já. Tak takhle přesně čumím i já, jakoby. Já pokud vím, tohle byla nějaká ta socha, vole, v Týně, v Ázii, nebo kde, ty vole. To byla nějaká ta socha, já teď nevím, jak ona se jmenuje. Momo, jo, jestli tak, Momo. Ale jako, taky true. Dávám upvote. Až na to, že je děsivá docela. Můj život už nemá cenu. Cuky ti dal upvote na 6 mímů. Cuky řekl, že ti na jeden mím upvote nedá. Chápu, ale ty to je dobrý, ty to se mi taky líbí, taky dávám upvote. Tady máš upvote, to bylo povedený, to je dobrý. Lidi potom, co Cuky ukončí sérii vaření. Já naprosto chápu, že teď ten obrázek je dělaný před tím, než jsme dělali dort pejská kočičky. Protože dort pejská kočičky, to si asi nikdo jen tak neuvaří, vole. Neupeče, neudělá, prostě neudělá. Ale jinak série vaření je dobrá, takže určitě ji sleduj. Teď fakt jako nechci být hnusnej, jo. Ale ty u té ženský, nemůžeš dostat ban za nahotu, ty vole, když tam stejně jako nic nebude vidět, vole. Takhle, že jo. Ty z toho pohledu, ty nevíš, jestli je nahá nebo ne. Ty nepoznáš, jestli je nahá nebo je, chápeš? Nevíš. Algoritmy to poznají a dají ti bantru. Billy, what have you done? Billy, co jsi to udělal? Zaspívej Číňanka. OK, dorazím ho. To je přesně, to jsou mi moderátoři, tyto. Tyto jsou mi moderátoři. A nebo když já třeba nechápu, že tam přilítne ban out of nowhere, prostě nejrychlejší ban v historii, ty vole, moderátorů, rozumíš? Přilítne tam ban a já úplně, Bobino, za co dostal ban? A tam jenom, přečti si historii, zaspívej Číňanka já. OK, dávám mu permu, víš co? Tak to je úplně přesně naše komunikace, ty vole. To je naše komunikace s moderátorama, tohle. Když někdo dá prostě rychlej ban a já mu řeknu, ty vole, za co ten ban dostal? A ten moderátor mi jenom ukáže, že zaspívej Číňanka já. OK. Tady už jsem dával upvote. Já nevím, jestli jsem tohle natáčel, ale... Ráno po kalbě a proč jsem zde, radši neptám se. Ráno po kalbě, 100x lepší jak Rickroll. Cokrát lepší. A tady si myslím, že už jsme skončili. Takže já vám, dámy a pánové, samozřejmě děkuji za zhlédnutí.
lajkujte, sdílejte, odebírejte, posílejte reddity, protože budeme mít na co reagovat. Samozřejmě třeba dostanete upvote. Mějte se krásně, skládejte básně. Čus!